Česká republika? Polsko. Polská republika. To ty. Já. Tak máme první trouble. Václav jsem já. Martinovi se pálí motorka od výfuku. Mu se pálí motorka, mně se pálí brašna. Lepší teď než později. Takže musíme to tady pořešit. Má připálený obsah malinko. Kdybychom tam měli jídlo v té brašně, tak už máme špekáčky upečené. Uvařenou večeři. Tak, první snídaně už se vaří. Slepičí polívka s jarní polívkou v jednom. Povídáš, jo? No, já předávám poselství dětem. Martin má plný pytel. Bundu. V noci zmrznul, protože má ultra spacák. Ultra tenký. Ultra krásný. Vedle toho jde vidět můj super moderní do minus 80 stupňů. Sibirská varianta rudoarmějcku. Našli jsme super místo. Uprostřed z jedné strany trať, z druhé strany silnice. Před chvíli tady prošla liška, bystrouška, nevídaných rozměrů. Přejdeme se tady po takovýhle pískový cestě. Asi třikrát mi to chcíplo a čtyřikrát jsem udělal mám tlamu, ale přežil jsem. Mě se kamera nabíjí. Martinovi se kamera nabíjí, tady měl malinko ultra za závadičku, trošku mu uhořelo kus motorky, ale to nevadí. Tak. Vašíkovi to nevadí, Vašík si za chvilku nadlábne polívku, Martin na něj bude koukat, protože nemá ešus. Já mám lžičku. Tak, možná nechám nabrat lžičku párkrát. Když mě moc nebude rozčilovat, tak mu možná dám nabrat. No? A jo, má ho. V naší čundrácký branži se tomu říká bagr. Tak, my jsme totiž čundráci, jestli si to... Nikdo nevšetá. Kde se to vidí? Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Tomorrow is another day, hey. And you don't have to hide away, yeah. You'll be a man, boy. Day, hey, and you don't have to hide away, yeah. You'll be a man, boy, but for now it's time.
Lotyšsku, nebo ne, další. Good morning. Ale nové ráno v Lotyšsku. Chcelo v noci. Ranní mlhy. Mají tady o hodinu jinak čas, to znamená, stávali jsme o hodinu dřív, ty. To respektive stávali jsme stejně, ale je o hodinu dřív. Je tu kosa jako prase, je tady asi 9 stupňů. Bydlíme u někoho na louce. Ve vesnici, která v podstatě není ani vesnice. Je mi zima, je mi mokro, smrdím. A mám hlad, dal bych si kafe. Nic z toho bohužel, teda kafe bohužel až na benzíně, nebo tak. Z vlhkého oblečení jsme se naspali do vlhkej spacáku večer. A z vlhkého spacáku jsme se ráno navlíkli do vlhkého oblečení. Tak kdyby si chtěl natahovat si gumicu, který jako nějak... Který natahuje. Natahuje. Ty vodo. Středověký gumicuk z dob, kdy ještě gumicuky byly dělaný z gumy. Možná bude lepší než ty, co negumujou. Tak jo, no. Takže jdeme zbalit stán. Jsme v nějaký lotyšský Krasavě. Martinovi teče. Ale jako tak, že tam úplně čvachtá. Martinovi teče do bot. Do jedné boty. A druhé zaprná. Budou honit obě. Cesty jsou tady výtečný tak, že nám začínají upadávat věci z motorek. Upadla, teda ještě ne. Ale, nebo upadla nebo neupadla? Co? Upadla. Upadla. Takže upadla navigace. Tak tady řeší Martin tady stále to vyřešeno. Elektrikářskou. O, opatrně. O, lala. Ano. Improvizace. Chemoprén. Páska. Nasvačili jsme se. Jsme komplet v nepromocích. Trochu komplet. Tohle vypadá vatlap s batínkama. A to bordel. Já ho nevidím teďka úplně celého, teďka se tam neměli hlavu. A kdyby to bylo lepší, tak by to bylo úplně perfektní. Takhle to stojí do toho. A kdybyste neviděli, jak se píše slovo sex, tak je to tady napsáno. Sex. Takhle se píše sex lotyšsky. Takže jo, no. Takže za hodinu jsme v Rusku. A snad si nás tam nenechají. Jsme v Rusku. Martin má účes. A mokrý boty. Je to tady jako mazalec. Útoky komárů.
Útoky slimáků. Slimáci jsou všude, ty vado. Včera jsme strávili 3 hodiny na rusko-litevský, na té lotyšské hranici. Pan úředník ťukal prstem do klávesnice. Jeden úder za 5 minut. Jeden, ano, kadence, jeden výstřel za... Asi nerozumí arabským číslicím. A, takže jsme ve skluzu asi o 3 dny. Budeme muset přizpůsobit zbytek cesty. Jinak je to tady hezký, no. Konečně přestalo pršet. Moc se vypadá to, že se i trošičku protrhává obloha. Třeba zahlídneme slunce, ruský slunce. No. Motorky zatím klepu, zatím dobrý. Musíme namazat řetězy, protože včerejší slejváček je pořádně propláchnul. No a přestaneme krmit komáry a pojedeme nakrmit sebe. Někam, kde si můžeme sednout. Tak, silnice vedoucí od Nevidím do Nevidím. Jak když střelí rovně. Voyage. Svítilo sluníčko, Martin suší nohy a máme makovec s mlíkem k snídani, no tak to je absolutní bomba. A píchle zadní kolo, Martin. Takže nás čeká co? Takže nás čeká hledání pneu servisu a to. Ani nevím, jsme v tom Pskově, viď? Nebo tak nějak? Nebo ještě ne? Pskov. Sovětský sejus Pskov. Tak, kousek. Dál jsme našli pneu servis. Nedrží. Tady strejda už nám zpravuje. Snad tam něco najde. Lepší varianta, když tam něco najde a opraví, než když řekne, že tomu nic není. Že? Da. Ej, sopa. Get your
Arděna, čau, prskoj, revoluci, krastoj, ar, krasno znamieny, krejser, Aurora v najabre 1948 года поставлен здесь на вечную стоянку. Амен. И вечная стоянка... Není вечная. Нет. Нет вечной стоянки. Стоянка здесь. И Аврора нет. Аврора и шла Балтийский океан. A já neznaju, skolko let tamu nazad. Ty krásu. To by vysvětlovalo, proč v tom navigátoru nebyla. Aha, to byl jenom stín. Tam prostě nebyla. To byl jenom stín. Tady jsem to vrát. Od Aurory. Tentokrát ve Finsku. Odbyli jsme si to nejhorší asi teda. Spali jsme tady na této cestě. Už jsme to zbalili. Kousek od hranic, 20-30 kiláků. Martin právě něco našel. Houba. Pěkně. Přemeráš nebo ne? He? No, to je... Moc hezký. Krásný. Škoda, že se nemůžeme dojít domů. Protože by to bylo... Ale hned tady. Jo. Tak, takže tak no. Motorky plus minus jsou pojízdný. Jezdci taky. Jedeme do Helsinek. Tam najdeme parník. Někam blíž k domovu. Asi Německo nebo Polsko. A trada, trada domů. Jsme zmoklí. Zmrzlý moc ne, dneska už svítí sluníčko, po třech dnech jsem viděl slunce. I ve Finsku mají slunce, takový ale v frontě na trek. Dáme se za chvilku, ten velký první. S těmahle lidma, se všema. Tam, kdo bude sedět Martin, tam to bude nakloněný celý. Musím si sednout na druhou stranu. Motorky už se těší.